Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je ex-velvyslanec v Kyjevě a v Moskvě, ex-minister, politik, spisovatel, filozof, zkrátka člověk mnoha profesí, velmi moudrý Jaroslav Bašta. Pane Bašto, já vás tady uvítám a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Já jsem u nás byl minulý týden Karel Janko v pořadu a když jsme si tak povídali, tak on na vás prásknul, že spolu s vámi zakládal nějakou platformu, která by měla na pomoci snížení toho tříštění hlasů v příštích volbách v vlasteneckým stranám. On se o tom blíž nevyjadřoval, taky nebyl čas, tak bych rád, abyste o tom pohovořil, protože vím, že vy jste byl jeden z iniciátorů. Tak jak ne, to vlastně? Ne, ne. Ono to je tak, že já jsem se v listopadu stal předsedou malého politického hnutí BOS, Bezpečnost, odpovědnost, solidarita. A jako takový jsem se přidal k názorové platformě, která zatím hledá svůj celkový název, která se snaží o to, aby se jí podařilo sjednotit volitelské hlasy všech členů a příznivců malých politických stran ve volbách jakéhokoliv druhu. K volbě jednoho kandidáta nebo strany, tak, aby jejich hlasy nebyly přerozděleny nežádoucím způsobem a tím ztraceny. Já jako vycházím z toho, že ta roztříštěnost především vlastenecké části politického spektra je enormní, že jo, teď máme asi 280 různých politických subjektů. A pokud se účastní voleb sami za sebe, tak většinou prostě dojde k tomu, že obdrží pár tisíc hlasů a jejich hlasy propadnou a de facto podporujou ty velké strany. No. To je jedna část problému. Druhá část problému je to, že v těch malých politických subjektech jsou lidé, kteří tu politiku chtějí dělat, kteří nenacházejí to, co by chtěli právě ve stávajících politických stranách. A takže nám jako v tomto případě nezbývá nic jiného, než prostě trpělivě hledat shodu na programech a vzájemně se poznat, kooperovat a pak v případě, že se dohodneme, tak pak se rozhodnout, který z těch politických subjektů, jež bude mít největší šanci na to překonat pro 5% hranici, vstoupit do poslanecké sněmovny, podpoříme. Takže a v mezičase jako kolegové už přede mnou se pustili do toho, že oslovují veřejnost a oslovují politiky. Já považuji toto za mimořádně přínosné. Kdyby vám to nevadilo, já bych vám jako ukázku té činnosti přečet dopis, který jsme posílali Andreji Babišovi, předsedovi vlády České republiky, před několika dny. Ano, přečtěte. Vážený pane předsedo vlády České republiky,
My, níže podepsaní představitelé politických stran a hnutí, se na vás obracíme se zdvořilou žádostí a naléhavou výzvou, abyste na nejbližším zasedání Evropské rady jednoznačně podpořil stanovisko maďarského premiéra Viktora Orbána a polského premiéra Morawieckého, kteří trvají na nepřípustnosti vázat čerpání finančních prostředků Evropské unie na dodržování pravidel právního státu je v uvozovkách v členských státech Evropské unie. Zdůrazňujeme, že Evropská komise ani žádné jiné orgány EU nemají legální oprávnění posuzovat dodržování pravidel právního státu, protože žádná ze základních smluv uzavřených členskými státy Evropské unie toto oprávnění neobsahuje, a to ani poslední Lisabonská smlouva. Věříme proto, že na nejbližším zasedání Evropské rady zaujmete zásadový postoj v souladu s českými národními zájmy, k nimž patří i koordinace a solidarita se státy Visegrádské čtyřky, zvláště když postoj Maďarska a Polska výslovně podpořilo i Slovinsko jako jeden z nejmenších členských států Evropské unie s úctou. A podepsáno je nás pod tím 5, takže jsme podle abecedy, takže Jaroslav Bašta, předseda hnutí Bezpečnost, Odpovědnost, Solidarita, Penelope Cimprichová, předsedkyně hnutí Jednotní, Karel Janko, předseda České strany národně socialistické, Jaroslav Král, předseda strany národní socialisté a Vladimíra Vítová, předsedkyně hnutí Aliance národních sil. Takže... Tak to je v podstatě žádost oprávněná a mě zajímá, jestli Andrej Babiš na to nějakým způsobem reagoval nebo dokonce odpověděl. A nebo dělá mrtvýho brouka. Zatím ne. A já se domnívám, že podobné apely, jak buď na premiéra, nebo na další ústavní činitele, by měly i ty neparlamentní politické subjekty dávat. Protože je to jeden ze způsobů také vytváření veřejného mínění. Tak je známo, a myslím, že našim posluchačům to Svobodného rádia to známé je, že prezident Miloš Zeman podpořil postoj Maďarska, Polska i Slovinska. Já jenom připomenu, že tyto tři státy vetovaly evropský rozpočet právě kvůli těm nesmyslným ohromným půjčkám 750 miliard a tím, že by ty státy platili, aniž by věděli, na co peníze byly použité, a podle některých politologů a i našich hostů zároveň, tak ty peníze by měly být podporovou pro krachující ekonomiky Řecka a Itálie, Portugalska a Španělska. Ano. Přesně tak, aby i náhodou nechtěli opustit eurozónu, což by bylo předstupení vystoupení z Evropské unie. Takže zeptám se vás, pane Bašto, na jinou věc. Já jsem, když vznikla v 90. letech Visegrádská čtyřka, tak jsem z toho byl rád, protože jsem věděl už tehdy, že státy východní Evropy, takzvané postsocialistické státy, anebo státy sovětského bloku, takže se stanou cílem útoků těch dravců z nadnárodních korporací, které se nás budou snažit v podstatě vydrancovat, stalo se. V4 tam vystupovala v té době celkem jednotně. Ale já se vás teďka zeptám, pane Bašto. Nezdá se vám, že V4
se jaksi, řekl bych, rozdělila na V2, tedy Maďarsko a Polsko, které ve vztahu k Evropské unii drží pořád tu stejnou pevnou linii, ale Slovensko a Česká republika se jaksi od nich odtahují, přičemž ústy paní Čaputové Slovensko hází přímo do jednání ve čtyřky vidle, že s tím nesouhlasí to, co dělá Maďarsko a Polsko, třeba ve vztahu k Evropské unii a k tomu diktátu. Tak jak to vidíte vy, to fungování V4? Nerozpadne se to? Ono to, co, toho, co nás spojuje, je víc než to, co nás momentálně rozděluje. Protože momentálně tu V4 rozdělujou politici, kteří buď jako paní prezidentka Čaputová mají de facto stejný názor jako Evropská komise, ano, a snaží se být k ní maximálně loajální. Případně jako náš pan premiér, který mluví trochu jinak u nás doma a trochu jinak venku. Hmm. A výsledek samozřejmě je pak takové to rozpačité, to, jestli je to teda V2, nebo pořád ještě V4, nebo V3. Ale já osobně si myslím, že je to třeba u nás, je to otázka voleb v příštím roce, protože ty volby budou jistým způsobem osudové, že jo, protože ano, buď se vrátíme k normální politice a normálnímu světu, a nebo zvolíme anticivilizační levici v čele s Piráty, kteří nám tady zavedou něco velmi podobného, jako dělají zelení v Německu. Protože oni jsou v jejich frakci a de facto jsou takhle vedeni tímhle směrem. Konec konců je docela zajímavé, že toto jim už začal vytýkat i pan premiér Babiš. Ano, docela ostře. Já se vrátím k té platformě. Podle vyjádření několika různých politologů, a nejsou to zrovna příznivci vlasteneckých stran, řekl bych, že jsou spíš naopak, tak podle nich, když hodnotili šance úspěchu v příštích volbách parlamentních, tak z těch vlasteneckých stran jednoznačně označili, že jediný, kdo má šanci uspět, a nejen to, ale eventuálně i posílit oproti volbám v roce 2017, je SPD. Ostatní ty vlastenecké malé strany podle nich mají v podstatě nulovou šanci prorazit. Pane Bašto, jak by se zachovala vaše platforma a ty strany, které jste oslovil, kdybyste podle výzkumu veřejného mínění, já vím, že jsou cinkle, ale přece jenom je to ukazatel, zjistili, že v podstatě nemáte šanci překročit 5% hranici. Já jenom tohle víme. To je jeden z důvodů, proč ta platforma vznikla. Aby nejenom ty hlasy v těch volbách, ale což je daleko důležitější, ani ta aktivita těch lidí, kteří v těch malých politických subjektech se združují a pracují tam, nepřišla vniveč. Ale teď je to jako poněkud předčasné říkat, koho podpoříme a koho ne, protože zatím hledáme programovou schodu. A nejprve mezi sebou,
Takže jako když jsme seděli, tak jsme se shodli na těchto společných spojujících programových bodech. Na prvním místě je vystoupení z Evropské unie, na druhé je bezpečnost jednotlivce i územní, na třetím odpovědnost volených zástupců, solidarita, přímá demokracie, zachování národních států, posilování úlohy rodiny, vlasti, svoboda, rozhodně nepřipustit nelegální migraci. A jako já si myslím, že pokud se nebudeme bavit o tom, kdo chce kandidovat, byť s perspektivou, že maximálně dostane procento a půl, aby se mu vrátily náklady, tak jako budeme prostě muset najít ten subjekt, který bude chtít to, na čem se my zatím shodujeme. Ne, teď jste mi v podstatě, když jste říkal vaše priority, tak mi tam chyběl jedna priorita, to je vystoupení z NATO, který já osobně podporuju taky. A jinak mi to připadalo, že citujete hlavní body SPD, které je tam má už řadu let. Přesně tyto body. Oni tam jsou ještě další, ale to, co jste říkal vy, tak to tam oni mají a prosazují. Já jsem jenom chtěl dodat, v minulých volbách, předminulých volbách a ještě ve volbách předtím, tak tyhle ty malé politické strany, žádná z nich, naposledy to bylo v roce 2010, kdy získala tato malá politická strana přes 4%, tehdy to byla Suverenita, dostala státní příspěvek a od té doby ani v jedných volbách tyto politické menší strany se nedostaly přes 1%. Myslíte si, že by se za tak krátkou dobu veřejnost v podstatě rozhodla, že by eventuálně tento spolek, který byste dali dohromady, že by ho volila? Já se obávám, že ne. Jako já jsem citoval už na samém začátku to, že jsme si vědomi toho, že buď samostatně, nebo i v nějaké koalici prostě nemáme šanci. A to je to, o co neusilujeme. Jo? Jistě. Já jenom připomenu, že v roce 2017 kandidovalo spousta malých stran. Říkám, ani jedna nedostala 1,5%. Jedinou výjimkou byl ten podvodný spolek Ano, vytmavíme to Evropě, který nakonec soudem musel ten příspěvek vracet, protože soud uznal, že to bylo v podstatě ukradený název Ano, že jo, oni si tam dali jenom dodatek a museli to vracet, tak ani jedna, a lidé si to pletli, oni byli nahoře, tak si to lidé pletli s hnutím Andreje Babiše. A ani jedna ta strana v podstatě nic nezískala, ale v součtu těch malých stran, pane Bašto, to dělalo 7% všech hlasů. A z těch 7% naprostou většinu podle Donstovy metody získalo právě hnutí Ano, proti kterému tyto lidé ty malé strany volili. Je to paradox, ale je tomu tak. A tak to je právě jedna z věcí, kterou je zapotřebí si uvědomit. A proto jako jsem se zapojil do té názorové platformy, protože si prostě myslím, že jako doba, kdy jsme si mohli dovolit i takovýhle luxus, že prostě lidi volí toho, kdo jim připadá přijatelnější než jakákoliv etablovaná politická strana, tak ten už si teď dovolit nemůžeme. Protože ty volby v příštím roce budou rozhodující o tom, kam jako se Česká republika posune. Jestli se posune někam
kam bychom chtěli, to znamená k tomu v podstatě národnímu zase obnovení těch nejlepších věcí z toho národního státu, obnovení naší ekonomiky, zbavení se té koloniální závislosti, kterou teď máme, tak anebo jestli prostě zaplyneme do toho trendu, který nám ty strany, které se teď momentálně spojují, říkají, že no, tak jako co chcete, když jsme vlastně 17. spolková země a tak hold budeme německý protektorát. No. A budeme tady mít stejně islámských migrantů a afrických, jako to mají vedle. Jinak jsem chtěl ještě říct, že jsem četl taky názor, a to je další otázka na vás, že v podstatě všichni politologové předpokládají, že hnutí ANO opět příští rok zvítězí. Otázkou je, kolik bude mít procent, kolik bude mít mandátů. To jako nikdo neví, to rozhodnou voliči. Teďka, že se v podstatě ale jedná právě o směřování České republiky, že tam bude nejdůležitější souboj a ten souboj by se měl konat mezi Piráty a SPD. Protože kdyby uspěly tyto dvě strany, tak bude záležet, která bude silnější. V případě, že by si Andrej Babiš musel vybrat, já předpokládám, že ODS už zdaleka nebude druhou nejsilnější stranou, která by byla pro Babiše zřejmě nejpřijatelnější. Počítám s tím, že bude asi tak na úrovni sociální demokracie. Takže teď se bude jednat v podstatě o souboj mezi promuslimským, proevropským sdružením, tedy stranou Piráti, a vlasteneckou SPD. Myslíte si, že opravdu o tom budou ty volby, protože kdyby SPD byla tak silná, že by do té koalice ji Andrej Babiš musel vzít, tak jsem přesvědčen o tom, že to směřování České republiky by si ohlídali, že by Andrej Babiš je trochu krotili. Jaký máte na to názor? No tak jako tam je nejméně vypočitatelný subjekt, tom, o čem mluvíte, právě Andrej Babiš. Ano. Jo, neříkám hnutí ano, protože v tomto případě to do toho mluvit nebude, bude do toho mluvit pouze Andrej Babiš. Tak, jako to bylo až do posud. A jako při těch posledních parlamentních volbách v 17. roce to dopadlo tak, že to byla prostě Sněhurka a 8 trpaslíků a jako on si nakonec toho nejméně z jeho pohledu nebo z pohledu Bruselu toho nejméně kontroverzního trpaslíčka do té koalice vzal, že jo? Což byla sociální demokracie. Takže, ale teď tady budou dva momenty. Já bych si nedělal asi velkou hlavu z toho, jak se dávají dohromady ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a podobně, protože ty to zkoušeli vždycky před každýma volbama a někdy se nedohodli, nakonec šli samostatně ze dvou důvodů. Jednak se báli té 10% hranice a to ze strany jedné, z druhé strany se zase báli třeba jít do koalice, nějaké koalice s lidovci, kvůli tomu, že lidovci mají daleko víc členů, takže
pokud by pak ve volbách došlo na vykroužkování, tak by ty, co jsou z lidovci v koalici, mohli dopadnout tak, že skončí mimo parlament. Ano, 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 kroužkování. No, ano. Takže teď je jediná vážná skupina, která tam bude, tak to budou Piráti a STAN, Starostové a nezávislí, kteří si opravdu nemusí dělat starosti s tou 10% hranicí, možná i samostatně, ale určitě jako dohromady. Ale víte, jako přeci jenom sleduju českou politiku bezmála 30 let a jako dokud není těsně před volbama a není to všechno jasné, tak bych tam nevěřil nikomu ani pozdrav. Ano, je to tak, protože tenhle těch koalic předvolebních se dojednávalo a nakonec to nikdy nedošlo. Pane Vašto, co říkáte na výrok v médiích, hlavních médiích pana předsedy Pirátů Ivana Bartoše, který si sebevědomě prohlásil, že vyhrají volby, odhadl, že jejich výsledek bude 25% a že on je ochoten ujmout se role premiéra. Já když jsem teda ten výrok četl, tak jsem si říkal, tak to nás tady ochraňují svatý Václav před takovýmto premiérem. Co říkáte na tato slova předsedy Pirátů, tedy strany, která je řízená muslimským šéfem v Londýně, myslím evropská, každá pirátská strana v Evropě je řízená tím muslimem a financována z velké části i Serešem. Tak co říkáte na tato slova Ivana Bartoše? A navíc jako mají, jsou například v Evropském parlamentu ve frakci se zelenými. Ano, ano, ano. A mají nejblíž k německým zeleným. Ano. No, tak jako samozřejmě byl by to špatný předseda politické strany, kdyby říkal, že ty volby nevyhraje. To prostě k tomu, když už člověk stojí v čele nějakého takového subjektu, tak patří. Tam je, mě tam zaráží na tom spíš tedy to, jak mají de facto málo členů, že jo. Jestli jsem se koukal do Wikipedie, tak k nějakému datu měli asi 1044 členů, takže jako to, ty ambice jsou opravdu velké. Ale jak by to dopadlo i v případě, že by se mu podařilo to, o čem mluví, že by tedy s těmi starosty dosáhli 25%. Hnutí ANO by mělo zřejmě přibližně stejně, případně malinko víc. No a pak se ta hra hraje o to, kdo do toho parlamentu ještě proleze. A ten počet těch možných subjektů se popravdě řečeno začíná dramaticky snižovat, ať už se to týká sociální demokracie, ať se to týká komunistické strany, ať se to konec konců týká TOPky a KDU ČSL. Co říkáte na to, že si ODS udělali koalici, aspoň o tom tedy hovoří, právě s TOP 09, která podle mého názoru se už do posledních voleb dostala pod vodem. A paní předsedkyně TOP 09, ona žena s vytetovanými arabskými nápisy na paži, tak prohlásila,
že vedou jednání, že lídr kandidátky nebude nikdo z ODS, tedy ani Petr Fiala, předseda ODS, ale právě ona. Já jsem říkal, kéž by se to podařilo. Protože ne, tak jako tento postup bych z hlediska člověka, který tyhle politické strany nikdy nevolil a nemá je rád, tak bych přivítal. Ano. To je jako kdyby řekla tak a my v tom parlamentu už být nechceme. Ano. Tak jdeme teďka na další problém. Vy jako zkušený diplomat jistě sledujete to geopolitické dění a v současné době není den, aby se v našich médiích neobjevily informace o probíhající aféře s volbami ve Spojených státech. Pravda, všechna naše mainstreamová média píší na jednu notu, na jedno brdo. Když se podíváme do amerických alternativních médií, tak tam to vypadá trošičku jinak, já bych řekl zcela opačně. Ale obávám se, aspoň teda já bych si přál, aby ten boj o to sfalšování voleb Donald Trump vyhrál, ale obávám se, že ten Deep State a jeho kandidát Joe Biden je natolik mocný, podpořený silovými složkami, médií i financemi, takže se tam nakonec dostane. Co pro vás, no podle vás, by znamenalo nástup, nebo znamenal nástup Joe Bidena na prezidentský úřad a jeho tedy do Bílého domu? No tak je tam Joe Biden bude mít několik priorit. Za prvé to bude, nebo takových, jak bych to správně vyjádřil, to jak do té Guinnessovy knihy rekordů, tak za prvé to bude nejstarší americký prezident v historii. Ano. V době nástupu na jako do prezidentské funkce. To je první moment. Druhý moment bude, že bude přebírat zemi rozdělenou tak, jako ještě nikdy. Já jsem se díval chvíli předtím, než jsme se začali povídat, na vystoupení Donalda Trumpa, který tedy uznal vítězství Bidena, ale prohlásil, že bylo dosaženo podvodem a že se nevzdá. A tam samozřejmě, jak víte, tak probíhá ta žaloba, kterou podal generální prokurátor státu Texas na toho 8., což byl jeden z těch 8. prosince, což byl jeden z těch rozhodujících dnů v těch minulých volbách na ty výsledky voleb v těch 4 státech, které vlastně rozhodly o vítězství Joe Bidena. A nejvyšší soud to přijal, ale nedá se předpokládat, že by rozhodl ve prospěch Donalda Trumpa pro toto jeho dnešní vystoupení. Ale on tam i ve svém projevu Donald Trump říkal, že Amerika se dostává do situace, která byla těsně před občanskou válkou. Ano, přesně. A já jsem si vzpomněl na tu historii, že jo, tak jak to probíhá, ona se neopakuje, to Jan Schneider s oblibou cituje, že vlastně
historie se rýmuje. Hmm. A naposledy něco podobného, a já říkám, ale jo, a většinou to bývá v opačném gardu. Takže naposledy něco podobného bylo v roce 1860, kdy a tenkrát vyhrál ve volbách republikánský prezident Abraham Lincoln. Prohráli demokrati. A 20. prosince došlo k secesi, z Unie vystoupila Jižní Karolína a pak ji následovali 5 dalších států, ještě tuším, do konce roku. Ten důvod, proč to bylo, tak bylo to směřování k tomu osvobození tedy černošských otroků. Teď máme jako ten gard opačný, že jo, odchází republikánský prezident, přichází tam demokrat. Když jsem se díval na tu žalobu, kterou podával ten texaský generální prokurátor, tak ji podpořilo 17 amerických států, ve kterých vládnou republikáni. Takže tu máme něco podobného ve větším. A ten důvod, proč došlo k takovému rozkolu, tak je černošská radikální organizace Black Lives Matter. Čili zase to máte takhle jako spleten a teď je více než pravděpodobné, že Joe Biden ty 4 roky v prezidentském křesle zřejmě nezůstane. Ano. A místo něj přijde Kamala Harris, která jako se voleb neúčastnila, že jo, a která zastává právě a také ve svých prvních řečech po volbách hlavně mluvila o systémovém rasismu a dalších věcech a o nutnosti vlastně podporovat to, co se rozeběhlo od toho května, to rabování, demonstrace, líbání nohou, poklekávání. A zabíjení, pane Bašto. A zabíjení. Tak já jenom dodám, že Joe Biden už ohlásil, že by Kamala Harris měla být viceprezidentkou. A já jsem už četl, teďka nevím, jestli to psal Ron Paul anebo Paul Craig Roberts, ale četl jsem takový názor, že Joe Biden počítá s tím, že po nějakém čase, po nástupu do Bílého domu, se toho prezidentování vzdá a právě je to připravené pro tu Kamalu. A ta už se taky netajila tím, že kromě vypořádání se s běložskou střední vrstvou, takže je potřeba se vypořádat i s neustálou hrozbou světového míru, a to je Ruskou federací. Neobáváte se, že po nástupu Bidena, potažmo Harrisové, že by to mohlo eskalovat až opravdu otevřenému válečnému konfliktu s Ruskou federací? Já se toho bojím osobně. Jako ty demokratické ženy ve vrcholních funkcích jsou bojechtivé, že jo? Ano. Vzpomeňte si, jak před těmi 4 lety se nebo více než 4 lety se ze stejných důvodů, že by mohla vypuknout válka, všichni obávali vítězství
jako Hillary Clinton. Ano, ano, ano. Ano, je to tak. Takže jako některé obavy v tomto ohledu mohou být na místě. Ono, když se zase podíváte na události z letošního podzimu, tak je tam docela slušně nastartovány možné lokální konflikty na hranicích Ruské federace, a to jak v Evropě, což je teď nově Moldávie a Podněstří, že jo, taky si všimněte, v Moldávii vyhrála prezidentské volby žena. Žena. A první, o čem začala mluvit, bylo, že by z Podněstří měli odejít ruští vojáci, kteří jsou tam od roku 91 nebo 2. Ale na základě smlouvy. A pak samozřejmě se přestalo válčit v Náhorním Karabachu, v Arcachu, ale jak už se nechal slyšet turecký prezident Erdogan, jako válka s Arménií ještě neskončila. Problémy jsou v Kyrgyzii, že jo, a problémy jsou v Bělorusku a problémy samozřejmě kdykoliv může zase začít konflikt na východní Ukrajině, případně tam může začít nějaká přetahovaná o Krym. Ano, to nemluvím o vyhrocených vztazích Spojených států s Čínou. Což zase, když jsem se díval, jak vyšetřují mladého Huntera Bidena, tak možná ty pomluvy, které jako hlásal Trump, že Číňani mají radost z toho, že vyhraje Biden, tak nemusí být tak úplně pomluvami. Ano, ano. Další věc, kterou bychom si měli o tom popovídat, tak moje otázka. Nepřipadá vám jednání tureckého prezidenta naprosto stejné, jako kdysi prováděl Adolf Hitler? Ano, tak tam je samozřejmě ta inspirace a ta podoba vnější, možná trochu i vnitřní, docela jasná, protože oběma, jak tenkrát Adolfu Hitlerovi na začátku 30. let, tak teď Erdoganovi, jde o to samé, o restauraci impéria, o návrat, prostě tam Hitler budoval Velkoněmeckou říši, Erdogan má tendenci obnovit Osmanskou říši. Ano. Ale stejně tak, jako se Hitlerovi ustupovalo, vzpomeňme si jenom na obsazení Alsaska a Lotrinska, které obsadil... A pak Rakouska a pak našeho pohraničí. Ale ano. Tam v podstatě Alsasko, Lotrinsko podle Versailles patřili Francii. Oni tam poslali dvě divize strašně špatně vyzbrojené. A co udělala Anglie a Francie jako spojenci? Kromě několika protestních noc seděli na zadku a neudělali vůbec nic. A podívejme se. Tak ono to začalo porůřím. Porůřím. A tam, kdyby nastoupil jeden jediný francouzský pluk, tak se ti nevyzbrojení Němci stahli. Že jo? Ano. Ale protože
Oni de facto potřebovali to Německo nasměrovat směrem na východ, tak ho nechali. Přesně tak, ano. Oni tam v podstatě to dělali především Angličani, ani ne tak Francouzi, ale především Angličani a jejich diplomacie. A konkrétně to byl, jak se jmenoval, Neville Chamberlain. Chamberlain, ano. Tak ti poňoukali v podstatě a podporovali Hitlera s tím, a on to taky prohlásil potom v Dolní komoře, že pokud Hitler se vydá směrem na východ, že bude mít podporu a tím pádem nepůjde na západ a neohrozí Velkou Británii. No. Jo, v podstatě se situace vymkala. Je to jako politika appeasementu je vždycky krátkozraka a končí špatně pro toho, kdo ustupuje. Tak a tady v tom případě Erdoganovi ustupuje Evropská unie. A to takže velmi. Zatímco Řecko, to znamená plnohodnotný člen Evropské unie, má velké problémy s anektováním svých vlastních území a těžbě tedy plynu a ropy na jeho území tureckými zařízeními, tak Evropa místo, a především Německo, místo, aby se jednotná, ale i celá Evropská komise, jednoznačně postavila za svého plnohodnotného člena, tak dělá jenom ty a dělá ústupky Erdoganovi a navíc mu posílá každý rok neskutečné množství euro, tam se jedná o miliardy, jenom proto, aby nesplnil svoji výhrůžku, že naraz ale vypustí asi 2,5 milionů imigrantů, který tam má. Ano. Tak nepřipadá vám to, pane Bašto, úplně stejné, jako když mával Neville Chamberlain při výstupu z letadla Heathrow z Mnichova, přivezl jsem vám mír. Není to stejný postup Evropské unie? No, já bych jenom doplnil, že ten papír, kterým tenkrát Chamberlain mával, tak nebyla Mnichovská smlouva, ale byla smlouva o neútočení a spolupráci mezi Velkou Británií a Německem, kterou Hitler vlastně v noci z 29. na 30. září 38 podepsal. Takže jako takhle daleko Evropská unie ještě není, ale jestliže nechají ten čas Erdoganovi, aby mohl pokračovat, tak se mu to podaří. Tam je jenom otázka, jakým způsobem na to bude reagovat nová americká administrativa. Ano, to jsem taky zjistil. Navíc, co říkáte tomu, že Ivan David, náš společný známý a kamarád, opakovaně v Evropském parlamentu navrhoval uvalit hospodářské a ekonomické sankce na Turecko právě pro nedodržování těch mezinárodních smluv a v případě Řecka dokonce mezinárodních výsostných vod, což je na základě zákona. A nic se nedělo. Ještě k tomu musíte připočíst tureckou angažovanost ve válce mezi Azerbajdžánem a Arménií o Náhorní Karabach. Přesun několika tisíců džihadistů ze Sýrie a žoldnéřů z Libie, že jo? Ano. Podobně ta jako v podstatě je na to taková ta oblíbená věta pana dnes tedy ještě stále poslance bývalého ministra zahraničních věcí Karla Schwarzenberga,
to je na odeslání před soud v Hágu. Ano, ano, ale tak Karel Schwarzenberg se k ničemu nevyjadřuje, ale je to v podstatě, je to opravdu, ta politika impeachmentu nebyla dobrá u Hitlera a nebude dobrá u Erdogana. Navíc no. Musíme si uvědomit, že po Spojených státech je turecká armáda druhou nejsilnější armádou v Evropské unii, jako, nebo v NATO. Ne v Evropské NATO. Unii, v NATO. V NATO. A to je co říct? No, jako na evropském kontinentě samozřejmě může konkurovat akorát ruská armáda. Akorát ruská armáda. Já jsem mluvil o státech Evropské unie. No. Pane Bašto, jak si myslíte, že to nakonec dopadne? Já se obávám, že kdyby se zbudil a vstal z hrobu Winston Churchill, tak by na adresu Evropské unie opět prohlásil, měli jste na výběr mezi válkou a hanbou. Vybrali jste si hanbu a máte válku. Nedopadne to tak? No tak, jako, jak jsem už říkal, historie se jistým způsobem ráda opakuje. Ano. A některé principy v mezinárodní politice prostě platí i po téměř 100 letech. Poslední téma, kterým bych si s vámi chtěl, s vámi, protože máme ještě pár minut času. Pane Bašto, jak vy se díváte na současnou vládu Andreje Babiše za předsednictví krizového štábu Jana Hamáčka s těmi zmatenými zákazy na, a omezováním normálního lidského života, ale především, jak se díváte na to, že ten koronavirus v podstatě jakoby přišel na zavolanou velkým nadnárodním korporacím, protože se tady, aspoň podle mého názoru, programově ničí malé české podnikání. Od malých krámků, služeb po hospody. Jak vy se na to díváte? Já jsem z těch opatření, a to prosím, jsem covid prodělal ne zrovna lehce, velmi těžce, tak přesto já osobně tato opatření považuji za naprosto protichůdná, protože s protikoronavirovým bojem nemají nic společného. Jak vy se na to díváte, na tohleto? Hlavně, co no, se... Já bych to... Mně se hrozně líbil titulek nějakého článku, který prostě poté, co ta vláda začala vydávat ta protichudná a zmatená opatření, tak ji nazval vládou národní blbosti. A jako já se obávám, že takhle vejde do dějin. A protože to, co předvedli, je výsledek toho jako střetu zájmů, které jsou tam, protože oni jako omezujou jenom ty malí, ano. Protěžujou ty velký, takže prostě, když až skončí epidemie, tak najednou zjistíme, že už nám nepatří ani to málo, co nám patřilo předtím, než ta epidemie začala. Protože prostě všechny ty restaurace a já nevím co dalšího a lidi, kteří se snaží podnikat samostatně, tak jako zcela logicky při tomhle vládním přístupu zkrachují. Budou z nich pouze buď zaměstnanci,
a nebo teda klienti sociálního systému. Ano, přesně což tak. Což je taková ta, pak už nám jako ta nejvíc budou moc zavíst nepodmíněný jako příjem. To je strašný taky, ano. A jako bude to, a pak můžeme zapomenout skoro na všechno, co jsme zažili. Že, mě napsala, pane Bašto, zajímal by mě váš názor. Mě napsala naše posluchačka, která měla takový malý krámek s dětským oblečením a mělo tam všechno, sportovní oblečení, zimní, boty a takovýhle tašky a tohle to pro děti zkrátka. Ona říkala, že majitel jí vyšel při tom jarním domácím vězení, jak já tomu říkám, protože nemám rád ten anglický název, ano. Tak, že jí vyšel vstříc, že jí v podstatě odpustil polovinu nájmu. Takže ona ten nájem, aniž by 66 dní mohla podnikat a vydělávat peníze, tak ho platila ze svých úspor. Ty úspory už nemá. Otevřelo se na léto, přes léto ty obchody při jsou dovolené, tak nejdou moc. A teď, když čekala, že se zahojí, tak ji to zavřel pan Blatný znova a ona tvrdí, že rozprodá ty zásoby, skončí podnikání a půjde přesně, jak jsi říkal, na sociálku, na pracák. Přitom nadnárodní korporace rozšiřovaly, psala ta paní, své ty, řekl bych, prostory v těch obchodácích právě s tím zbožím, které bylo obsažené v těch malých českých krámcích, ano. Tak to rozšiřovali a vesele prodávali dál. Tak sakra, kde to tedy jsme, pane Bašto? To už... Tam jako z hlediska jako epidemiologického to, že se zavře malej krám a nechají se otevřená obchodní centra plná lidí, tak nemělo logiku. Ano. Ale z hlediska jako likvidace střední třídy je to dokonalý systém. Proto hovořím o té vládě, protože já mám takové temné podezření, že část z nich ani netuší, co provádí. Proto hovořím o té vládě národní blbosti. Blbosti, ale ono to tak, já bych řekl, že to je vlastizrada. Protože já jsem tady v létě, to je úplně na závěr našeho první hodinky povídání, já jsem tady v létě četl všechny členy Aspen institutu, tam je předsedkyně Madeleine Albrightová a financuje to George Sereš, a všechny české, to bylo tedy v podstatě tyhle, tam byly Polsko, Maďarsko, Slovensko, a Česká republika. My jsme jich tam měli těch členů nejvíc. Tam z těch ostatních států to byli jednotlivci. A teďka jsem se dozvěděl, já jsem si to ověřil, v poslední době tam vstoupil i minister Karel Havlíček a předseda vlády. Neřídí tuhle vládu přes Aspen institut George Sereš nebo Madeleine Albrightová, že se takhle ničí český střední stav? No, jako, aby se při těch volbách v příštím roce všichni tyhle, které jste vyjmenoval, nedivili. Ano, ano, kéž by tomu tak bylo. Kéž by tomu tak bylo. Pane Bašto, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou pěknou muziku. Zůstaňte prosím připojený a jo. Já si to jenom stlumím a ve 4:45 se zase ozvu a budeme pokračovat, ano? Jo, výborně. Takže vážení přátelé, a vy už jste tady dotazy na pana Jaroslava Baštu psali, ve 4:45 budete mít možnost i telefonování. Takže teď si dáme tu 4hodinovou přestávku. Je po přestávce a já volám pana Baštu, slyšíme se? Slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. Pane Bašto, než dám prostor posluchačům a jejich otázkám, zajímal by mě váš názor na jednu věc. Vláda využila nouzového stavu
kdy nemusí dělat výběrové řízení, nemusí své rozhodnutí a investice schvalovat sněmovna. A vláda toho využila a přesto, že koupila za 17 miliard zastaralé americké vrtulníky, které během 5 let budou vyřazeny z výzbroje Spojených států, tak teď v těchto dnech podepsala smlouvu s českou firmou LOM na renovaci, modernizaci ruských vrtulníků MiG, myslím, že MiG-17, nebo já nevím, jak tento označení, za miliardu. Jak se na to díváte? Není ta žádost o to neustále prodlužování nouzového stavu od vlády jenom kamufláž, aby nemusela skládat účty sněmovně a vyhazuje peníze, když jsme enormně zadlužení? Jako to podezření samozřejmě zůstane ve vzduchu, prokázat by to měl parlament, který ve svém vlastním zájmu by se těmhle věcem měl věnovat. Má na to docela slušné nástroje, včetně třeba vytvoření vyšetřovacích komisí. Protože ale právě proto, že nemusí ta vláda teďka toho, ten parlament žádat o svolení. Mně to připadá jak svinstvo. No, jako zas na druhou stranu, že jo, exekutiva, když se nemusí ohlížet na ten parlament, ano, tak se jí vládne snáze. A je to pokušení, kterému málo kdo odolá. Takže možná i tohle to je důvod toho neustálého prodlužování toho nouzového stavu, ne? Taky, že jo. Taky. Protože on se ten stav vlastně prodlužuje de facto kvůli kritériím, které vláda nastaví, nikoliv podle úplně jako toho průběhu té pandemie. Tak jdeme na otázky. Zdravím do studia. Pane Bašto, slyšel jste něco o andělských hlídkách? Co na ně říkáte? Pokud nevíte, tak je to nová občanská iniciativa, která bude oslovovat ty poslance, co zvedli ruku včera pro prodloužení nouzového stavu a bude se jich dotazovat a nabízet takzvanou dobrovolnou vakcinaci, aby šli národu příkladem a neutráceli se peníze za propagaci. Ještě by mě zajímal názor na to, že neprošel návrh paní Maříkové z SPD o jeden hlas a váš názor na novou vakcínu proti COVID-19. Necháte se očkovat? Prosím i o názor pana Kapala. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z jižních Čech. Tak, jestli byste se mohl vyjádřit o těch andělských hlídkách nejdřív? No, tak jako já nevím, možná to bude docela zajímavý vidět, jak na to budou poslanci reagovat. No, protože jako člověk, když zabrousí na sociální sítě a na další, tak jako občas se tam dovídá věci, kterým se mu nechce věřit. Jako třeba, že ti, kteří se takhle kasají, tak už jsou dávno očkovan ruskou vakcínou, ale to bychom poznali, že jo, protože jestliže se z někoho stane na 6, na 8 neděl abstinent, tak by to bylo jasné. Ano. Ten Sputnik se může aplikovat pouze v případě, že 14 dní před očkováním a 6 neděl po očkování se z toho člověka stává přísný abstinent a to dokonce dvakrát, že jo, protože tam je pak po nějaké době ještě přeočkování. Takže jako na druhou stranu jako očkování takové to, které bylo klasické,
pomohlo vymítit spoustu nemocí. Já si z těch všech, který jsou, tak nejvíc pamatuju pravé neštovice, že jo, v době, kdy jsem byl mladý, tak ještě bývaly státy, do kterých jste nemohli bez přeočkování na pravé neštovice a podobně. Takže jako očkování samo o sobě není nic špatného. To, že tu existuje nějaká nedůvěra k rychle vynalézaným očkovacím vakcínám nebo k těm vakcínám, tak to na jednu stranu je to pochopitelný, na druhou stranu, pokud by měla přijít třetí vlna toho covidu s větší smrtností, tak jako pak se asi nechá očkovat každý. No, já ne. Já vám řeknu proč. Z jednoho prostého důvodu. Já mám od dvou významných virologů potvrzeno a potvrdil to i neveřejný lékařský časopis ve Spojených státech, který je placený a je to uzavřený jenom pro ty lékaře. Jmenuje se to American Medical Journal, kde se uvádí, že koronavirus, který tady byl na jaře, je pryč. Koronavirus, který přišel na podzim, je úplně jiný typ. Je to úplně jiný koronavirus. Není to mutace, je to naprosto jiný koronavirus. A podle těch virologů, včetně těch amerických, tak tam se uvádělo, že všechny ty vakcíny byly dělané na ten jarní typ koronaviru, nikoliv na tenhle ten. A u ty virologové předpokládají, že ta třetí vlna, která má přijít mezi lednem až březnem, takže to bude třetí nový typ a proto ho nazvali taky COVID-21. A z tohohle toho důvodu ta vakcinace ztrácí smysl, protože to je úplně dělané na něco jiného. Tak z toho důvodu já bych se nedělal, bych se nenechal očkovat. Já nejsem odborník, takže v tomhle ohledu by se člověk měl držet spíš zdravého rozumu. Na druhou stranu je pravda, že se vyhodily miliardy za léky a myslím i očkování proti prasečí. Ano, přesně tak. Aby se pak zjistilo, že to není. Ano, ano, přesně tak. A co říkáte na to, že parlamentem neprošel o jediný hlas návrh poslankyně SPD paní Maříkové, která do novely zákona o veřejném zdraví chtěla implementovat větu, jednu jedinou větu. Občané, kteří se nenechají očkovat vakcínou proti koronaviru, nebudou v žádném případě nijak diskriminováni. A sněmovna to odmítla především hlasy koalice. Tedy ANO, sociální demokracie a komunistů. A jeden pirát proto taky hlasoval. A to byl ten jeden hlas. Tak co na to říkáte, že poslanci to tam nechtěli tohleto dát? To znamená, že nás, kdo se nenecháme očkovat, tak budou diskriminovat? To nám přišijou žlutou covidovou hvězdu na kabáty? No, jako já si tak maně vzpomínám, že na začátku tohoto roku, když tedy se mluvilo o tom, že to bylo, myslím, na základě projevu Billa Gatese o tom očkování, tak se mluvilo o tom, že samozřejmě to, že se někdo nenechá očkovat, pro něj nebude mít žádné negativní důsledky. A že to očkování nebude povinné. Tak se podívejte, kam se to za těch, já nevím, 9 měsíců celé posunulo. Já si myslím, že to hlasování kolem této věty je docela symptomatické. No, ano, přesně tak. A navíc už se pan ministr zdravotnictví Blatný nechal slyšet, že to sice bude na bázi dobrovolnosti, ale ti, kdo se nechají vakcinovat a nikdo neví, co to s tím udělá,
s tím člověkem, že to není vyzkoušené pořádně, ta rychlost, to je neskutečná rychlost, tak že budou mít výhody, například volné cestování, nebudou muset roušky, návštěvy kin, divadel, sportovních utkání a tak dále, což znamená, že ti, kdo se nenechají vakcinovat, takže nebudou smět nikam cestovat, nebudou smět chodit do divadel, nebudou smět chodit na kidokin a na žádná veřejná shromáždění? Takhle mi to připadá. Takže... No, zatím jako zase z takového marketingového hlediska, tak si všimněte, že pan ministr zdravotnictví nám nabízí pozitivní diskriminaci. Ano, pozitivní. Ale ta diskriminace tam je. Je, že jo? Právě. Když je pozitivní, tak musí být i ta negativní. Ano. A právě proto to ti koaliční poslanci neodhlasovali. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Bebo. Zdravím. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana Baštu. Skvělej pořad, pane Bašto. Dneska si takzvaně po Česku mlaskám. A já se chci vrátit k těm volbám. Vidíme v USA, jak to dopadlo. Jo, a aby jsme se vyhli zmatkům, si myslím já, je to jakoby můj názor, tak bychom měli znova zavíst povinný volby. S tím, že ten, kdo nepůjde volit, tak by se musel předem nahlásit a dostal by třeba banální pokutu 200 korun. Jo. Prostě banální pokutu. Ale jde o to, aby jsme se vyhli právě těmhle zmatkům při tom přepočítávání. Jo, a ještě, jak jsme tam brali tu historii, tak my vlastenci Východ jsme vyhráli druhou světovou válku. Ale po druhé světové válce se moc předala Západu. A to jsou důsledky finále druhé světové války. A děkuju moc za skvělej pořád a budu poslouchat. Mějte se moc hezky a přeju všem moc zdravíčka. Hlavně panu Baštovi a všem vlastencům a všem lidem dobré vůle. Dobrou noc. Děkujeme, dobrou noc. Děkujeme. Já bych na to reagoval. Já jsem nedávno psal komentář, ve kterém jsem se právě zamýšlel nad těmi důsledky voleb ve Spojených státech a třeba taky v Rakousku. A já mám pocit, že ty povinné volby tady byly za první republiky, což se málo ví, že prostě za první republiky byly volby povinné, tak jako jsou volby povinné třeba v Belgii. Tenkrát ti, kteří chtěli protestovat, nelíbilo se jim to, tak házeli prázdné obálky. Ano. To je jedna z těchto věcí. Ale po těch zkušenostech, které jsou zejména teď z posledních prezidentských voleb ve Spojených státech, tak bych viděl jako několik opatření. Za prvé, neexistuje, aby byla jakákoliv distanční forma hlasování. Naprostý souhlas. To znamená korespondenční, anebo dokonce přes chytrý telefon, případně přes notebook a přes tohle. To je první. Druhá věc je, a to je taky zkušenost, konec konců možná i naše, jako volby jenom jeden den, aby ty urny nezůstávaly přes noc a nemohlo docházet třeba jenom k podezření, že přes noc se do ní někdo vloupal, něco z ní vytáhl nebo tam naopak něco přidal. A pak jako asi, a ještě je tam prostě jedna věc, která je taková pro tyhle věci symptomatická. Všimněte si, že vždycky, když vzniklo podezření na nějaký podvod, tak tomu předcházelo přerušení sčítání hlasů
na hodinu nebo na noc, nebo prostě ano. teď naposled. Ale my jsme to zažili taky. Najednou prostě vypadlo na hodinu sčítání a pak jedna politická strana, která do té doby vypadalo, že bude neparlamentní, tak se náhle stala o pár stovek nebo tisícovek hlasů stranou parlamentní. Tehdy mluvíte o ČSL, KDU ČSL, že? Ne, to byla topka. Jo, topka. Teďka naposledy to byla topka, ano. Ano, ale tehdy to už jednou v minulosti něco podobného bylo taky a bylo, jednalo se o právě o lidovce. Naprosto s váma souhlasím s tím, že já bych zrušil korespondenční hlasy vůbec, úplně, protože tam se dělá nejvíc podvodů. Vidíme to ve Spojených státech, vidíme to v prezidentských volbách v Rakousku, ale tady je potřeba, vážení přátelé, aby všichni příznivci, především SPD, se hlásili do těch komisí, protože jsou z minulých parlamentních voleb známy případy, to mě je tady jmenovatá města, kde byly všechny hlasy SPD, bylo jich 1400, tak ty lístky byly nějakým způsobem znehodnoceny. A to znamená, že nemohly být započítány. Nikdo nemůže vyloučit, že by tam, nebo v podstatě je nepravděpodobné, že by tam 1400 lidí hodilo schválně neplatný hlas pro SPD. Spíše se nabízí, že to tam někdo, protože tam nikdo z SPD nebyl, záměrně poškodil. A proto já teda apeluju na nás, na všechny příznivce, hlasme se SPD do těch volebních komisí, protože si to ohlídáme. Tak asi tak. Teď je mu, pane Bašto, telefon další, ano? Tak dobrý večer. Stište si prosím rádio a už můžeme povídat. Ano, dobrý večer, já to mám počítače stopnu. Tak, no, tak dobrý večer, zdraví vás Brňáci, to znamená, už víte, pane Kapal, že vás zdraví náš německý boxer. Ano. Zdravím vás, je zdravím pana Baštu, kterého si samozřejmě vážím, jednak pro jeho věk a pro jeho názory, ale co jsem chtěl říct, poprosil bych skutečně pana Baštu a všechny prostě ty straničky, strany, které mají, jak to četl pan Bašta po 7. hodině, ten program, který oni mají úplně stejný program, jak SPD. Prosím vás, chlapi, neblbněte, združte se pod tu nejstylnější stranu, která je, tedy SPD, a je tam prostě záruka toho, že se dostanou do parlamentu a ty vaše malinký procentička, jak už říkal pan Kapal, že to je 7-8%, když se přičtou k těm 11-10-12% SPD, tak je to 20% a to už je síla, která má tedy naději tam něco udělat, ale tam jsou v těch malých straničkách, pane Bašta, prosím vás, uvědomte si to, že tam jsou osobní ambice nějakých lidí, které stejně nikdo nezná, jako jo. A vy nemáte prostě naději se dostat do parlamentu a ubíráte procenta prostě tomu, aby někdo tam něco změnil. A teď ještě jedna věc, tedy toto byla takový apel na pana Baštu a na všechny ty straničky, které mají podobné programy, které se liší jenom maličkostmi. Tak jsem velice rád, že ODS je skutečně rozštěpená. Oni sice teď jsem slyšel v televizi, že už schválili v tom Senátu tedy ty nějaký daně a to všechno. Ale ta strana si kope do vlastní branky. Tady u nás v Brně se říká vlastňáka. Oni si dávají vlastňáky, protože a teď tam mají to řeknu úplně, to prase z reporí, jo. Takže tyto strany prostě mohou volit jedině úplný blázny, když tam mají člověka, který tam je krvežízněný, což je ten člověk z Řeporí a teď ještě si dávají vlastně nějaký sněmovna prostě
ODS ve sněmovně chce 15% a v tom senátu říkají ne, my bychom chtěli možná 16%. Jako, nebo, takže to je úplný zmatek, to jsou úplný blázny tam. Jo? A ten Fiala, a když se na to podíváte, no to je strašný. A TOP 09 a ty Langšádlova, no to je bych, tak strašný. Já bych prosím vás o stručnost poprosil, je vás hodně. Ano, takže nic. A nejdůležitější záležitost, kterou i náš německý boxer podporuje, združte se, prosím vás, pod jednu silnou stranu, ať už je to SPD nebo někdo jiný, jako jo, na tom nezáleží, protože vy máte podobný programy a nám na to záleží. Na tom začátku jsem mluvil přesně o tomhle. Takže díky za zavolání. No já jsem to slyšel. Dát dohromady a podpořit někoho, kdo má šanci. Ještě jednou, protože tam do toho mluvil právě posluchač ještě, že jste, zopakuji, že jste o tom ze začátku mluvil, že budete pro ano, toho, kdo má šanci. A že jako se združujeme mimo jiné proto, abychom podpořili někoho, kdo bude mít šanci, aby ty hlasy nebyly vyhozeny. Tak, to je a kdo velice bude odpovídat názorově tomu, o čem jsme nehovořil tam mluvili. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, dovolím si navázat na vaši rozpravu jedním malinko upraveným citátem a ten zní: žijeme v časech, kdy lidská blbost vítězí spolu se lží a nenávistí, píše Pavel z Plzně. Co na tento upravený citát? Původně to říkal Mahatma Gandhi, a Václav Havel ho prostě ukradl, tak co na to říkáte na tento citát? No, jako je to takové, oni tvrdí, že je to čínský přísloví, ale mám pocit, že si to vymyslel nebožtí, který prečet. Jako když vás Číňan chce naštvat, tak řekne, že vám přeje, abyste žil v zajímavých časech. A já bych tedy konstatoval, že časy, ve kterých žijeme, jsou zajímavý snad až moc. A já jsem zase začetl jiný citát a řekl to taky klasik. A řekl to klasik český a dokonce to řekl mně, protože já jsem měl tu čest, že jsem s ním jednou dělal, do dneška si toho vážím jako mladý kluk, s panem Verichem se dělal takový rozhovor a bavili jsme se, bylo to v 70. roce v tuhé normalizaci a pan Verich mi tam prohlásil: všimnul jsi si, mladý kolego, že se nám ten svět v prdel obrací? To bylo v 70. roce řečeno panem Verichem. Tak, no. Co k tomu, že jo? Ano, lidi to dneska často opakují. No, takže zejména na Facebooku. Ano, ale já jsem to slyšel na vlastní oči od něj. Dobrý večer, další otaz. Co říkáte na prohlášení paní Drábové, že ruský projekt je sice technicky špičkový, ale že ho prosazují pohrobci českého průmyslu, kteří by ho podle ní stejně dnes už nedokázali postavit a že Rusové jako dodavatelé nejsou sto stavbu řídit kulturně podle západních standardů? A co říkáte na její politickou angažovanost s Mynářem? Může si taková prohlášení státní úředník vůbec dovolit? Děkuji a přeji hezký večer, Vicky. Jedná se samozřejmě o rekonstrukci Dukovan. Ano, já jako jsem pochopil a jako je to takové zvláštní, protože jsem si tak vzpomněl na to, jaké problémy byly třeba s Westinghousem. Ano. A já jenom dodám, že jaderná elektrárna Temelín je nejvíc bezpečná elektrárna na světě, která měla před spuštěním vůbec nejvíc na celém světě největší počet kontrol. Jo? Takže no. A tam je právě ruské, je tam ruské zařízení. Takže já bych osobně s paní Drábovou nesouhlasil, protože, jak se správně pane Bašto říkal, já Westinghouse nevěřím,
protože on už v podstatě zkrachoval a teď je uměle americkou administrativou udržován právě o ty velké investice v Evropě. Ne, tak jako ta kampaň, která se vede kolem dostavby jaderných elektráren, tak je kampaň politická, nikoliv odborná. Ano, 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 ano. A co říkáte na politickou angažovanost paní Drábové, která podporuje pana Mynáře z Milionu chvílek? Ano, tak jako konec konců není, je jenom státní úřednice, není ve služebním poměru, takže je jedno, jak se vyjadřuje, jak i komu. Jinak samozřejmě... Máme svobodu slova, svobodu vyznání, svobodu myšlení, svobodu shromažďování. Takže tady máme zákon, že státní úředníci samozřejmě mají právo volit, mají právo se vyjadřovat, že máme svobodu slova, to jste řekl správně. Jestli se některý státní úředník jako paní Drábová vyjadřuje dost nešťastně, tak z pohledu sluníčkářů se zase vyjadřuje šťastně. Takže ono to je všechno relativní. No. Tak jdu na další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stědlicka. Pane Bašto, já si myslím, že příští rok se parlamentními volbami nic nevyřeší. I kdyby vyhrálo SPD, a to proto, že stihnou zlikvidovat všechno během covidového šílenství. Co myslíte? Co myslíte vy? Máme nějakou naději? Tak prosím. Ano, tak jako naděje existuje vždycky a ten příklad těch zemí, které se docela úspěšně dokázaly zvednout třeba z koloniální závislosti nebo z podobné záležitosti, tak to je konec konců, uvědomte si, že někdy v roce kolem roku 1848 jako Češi byli většinou zemědělci, pokud byla inteligence, tak to byli učitelé nebo kněží. V těch fabrikách nedělali ani mistry, jenom dělník. A pak během jedné generace se stali nejbohatší oblastí Rakouska-Uherska. Založili tradici českého průmyslu, kterou jsme zlikvidovali až v posledních 30 letech. Takže vydržela jako století a půl. Že jo? A když začínali, tak na tom byli velmi podobně, jako jsme na tom teď. To je jenom prostě o té vůli a o politické vlastně jako když už nic jiného, tak pokud máte v ruce politickou moc, tak můžete řešit ty záležitosti, které jinak vypadají beznadějně. A jinak tady Milanovi Stědlická, ano, já se taky obávám, že tou třetí vlnou v zimě, po novém roce, to nebude končit. Já se taky obávám, že přijde třetí, čtvrtá, 86. vlna covidu a snahy Aspenského poskoka Hamáčka zrušit krajské a senátní volby tady přece už byly. A právě proto, že to vypadá, že sociální demokracii začíná zvonit hrana, tak není vyloučeno, že tenhle ten Aspenský poskok bude dělat všechno proto, aby kvůli koronaviru zrušil parlamentní volby. Konec konců nebyli bychom první stát v moderní historii v Evropě, protože něco podobného se už stalo ve Švédsku, kde hrozilo, že demokrati nevyhrajou, tak zrušili volby na jedno období. Co vy na to, pane Bašto? No, nemyslím si, že by to takhle mohlo dopadnout. Konec konců všimněte si, jak ve Spojených státech
řádil covid, to je s Evropou nesrovnatelné a volby tam byly. Ano, ano, ano. Takže další dotaz. Dobrý večer všem vlastencům a děkuji za pořad. Mohl by nám pan Bašta ve zkratce shrnout, co nás čeká v následujících měsících, jak se na to připravit a co musíme v první řadě udělat? Děkuji za zajímavé informace, píše Robert z Budějic. No, tak zaprvé to první, co musíme udělat, je nenechat se dál strašit. Bez ohledu na všechno, co je, že jako ten koronavirus je velmi nepříjemná nemoc. Konec konců pan Vladimír Kapal o tom sám mluvil a sám o tom něco ví, ale jako prostě patří to k životu a my se s tím musíme vyrovnat. Pokud se bojíte, tak všechno je daleko horší. To je první moment. Druhý moment pak je, že si musíme uvědomit, že ten svět, který jsme znali a který považujeme za normální, tak je v ohrožení. Protože jako to, s čím nám přicházejí, jak nám chtějí zrušit mobilitu, že, což jako se jim daří teď docela díky tomu koronaviru, ale oni chtějí v podstatě zrušit automobilový průmysl, aby zůstaly akorát elektromobily, které budou buď mít jenom ta vrchní vrstva, případně budou takové ty sdílené, kdy řeknete, že někam chcete a oni vám to naplánují a pak tam auto bez řidiče vás odveze a tak. Jako stačí se podívat na ty nápady, na ty zelené a podobné nápady, které jsou. Takže ty volby v příštím roce prostě budou poslední, ve které můžeme ještě něco změnit. Naprosto souhlas. Ano. Že ta hranice, která je, je hranice 50 let. Ty lidi, kteří jsou starší než těch 50, tak mají ještě představu o světě. Ty, kteří jim je míň, tak ty jako přestože to zní hrozně, ale prostě ve větší či menší míře trpí digitální demenci. Naprosto souhlas, ano. Naprostý souhlas, pane Vašto. Takže jako ta generace a navíc ještě si uvědomte, že prostě ten svět je udělán teď tak, že když je někomu 50, tak je starý. Ano, ano. A staré by docela rádi diskriminovali. No tak my budeme mít v těch volbách příští rok poslední šanci jim říct, že to nejde. Přesně tak. Jestli to nenecháme líbit. Hlavně my sedmdesátníci, že jo? No. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, paní Irena, pane Kapale a pana Baštu. se omlouvám, jsem to špatně. Teď se tu právě píše o těch očkovacích látkách, jaké jsou to svinstva. Leze pravda ven, jak tam právě ten Bill Gates pravdu píše o tom, že 7 miliard lidí zlikvidovat, tak nenechávejme se očkovat. Vůbec ničím, ani tou ruskou, normálně léky, vyléčit se a toto je rozumné. Prosím vás, kdyby se nechal očkovat nemocný člověk, tak ten nemocný člověk, ten nával té vakciny vůbec nepřežije, to nedokáže ten jeho organismus zvládnout, tolik má nemoc ještě do toho tohle svinstvo. A taky leze pravda ven ohledně Trumpa,
ohledně toho Bidena, tady už se píše 15 států proti němu, proti Bidenovi. Všecko je naopak. Takže žádné očkování, volit SPD, čest, sláva, zdraví, žádné očkování, nenechme se likvidovat. A teďkom si zjistěte aj tady ty volby o tým Trumpovi. Tak zatím zdravím vás a naschle, dobrou noc. Naschledanou. Těch států není 15, je jich 17. 17, což ano. Je jako, a je to docela pěkná vzpoura, proto jsem vzpomínal občanskou ten rok 1860 pro ty, kteří si nehned vzpomenou na historické události, tím začala občanská válka ve Spojených státech. A byla pěkně krvavá, já dodávám. Ano. Tak mám tady další telefonát. Dobrý večer všem. Prohlížeč Seznam podal žalobu o několik miliard korun na prohlížeč Google za zneužití prvenství na trhu. Prosím, nevíte, kdo je majitelem Seznamu? Děkuji. Ještě prosím pana Baštu, zda by nechtěl odpovědět na otázku, jestli by si Bůh přál globalizaci. Děkuji, Emča. Tak. No, tak na tu první otázku vám můžu odpovědět. Já si pamatuju akorát příjmení toho pána, je to pan Lukačevič. Ano. Kterému ten Seznam patří, ono který založil. Vykoval jako dlouhodobě a tak. A to druhé, tak nejsem jako věřící člověk, ale prostě vycházím z toho, člověk se na to má když tak dívat, tak kdyby to pan Bůh nechtěl, tak to není. Je to tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Bašto. Tam jste asi zapomněl také na hlasy ze zahraničí. Tam mohly být ty manipulace, zejména při výpadku. Každopádně je třeba požadovat audit v softwaru. Co o něm vlastně kdo ví? Zdravím, Petr z Dětkase. Pane Bašto, prosím. No já bych jako k tomu ještě jednou, podívejte se, v okamžiku, kdy budou volby jenom jeden jediný den, tak se velmi snižuje ta možnost nějaké manipulace. Pokud jde o hlasy ze zahraničí, tak tam jako jich nemůže být nikdy tolik, aby něco doopravdy mohli ovlivnit. Jo, je teda pravda, že tuším, že v roce 2006 to byly právě hlasy ze zahraničí, které se soustředily tenkrát do Jihočeského kraje, které způsobily, že ty volby skončily 100 na 100. Ano, ano, přesně tak, byly to hlasy ale ze zahraničí. Ale jako byla velmi výjimečná záležitost a mám pocit, že jich tenkrát bylo asi 6 tisíc. Takže se bavíme v podstatě, když uvažujete o 8 milionech voličů, třeba v případě povinných voleb, tak je to pak zanedbatelné. Tam prostě jako kombinace povinných voleb a jednodenního hlasování a principu toho, že každé hlasování a rozhodování je osobní. Nemůže být neosobní, distanční, tak to je jedna z věcí, která může ty volby opravdu udělat fér. Tak ano, já to říkám taky. Pokud by ty volby byly osobní, tak by se v podstatě jednodenní, tak by se v podstatě hodně eliminovaly ty zahraniční hlasy, ale k těm zahraničním hlasům po volbách roce 2017 se mi ozval Čech žijící v Americe z Chicaga, kde byla jedna z volebních místností pro Čechy tam žijící a posílal mi materiály o tom, že pokud se dozvěděl, tak tam bylo celkem odevzdáno
asi 6000 hlasů. Neví komu, ale 6000 hlasů, ale potom se dozvěděl po volbách, že z Chicaga přišlo 10000 hlasů převážně pro TOP 09. Tak co si o tom, pane Bašto, myslet? On byl u toho přímo v té místnosti, že tam pracoval na tom, kdy spočítal ty hlasy, bylo jich 6000. A pak jsme se tady dozvěděli od našich médií a statistického úřadu, že těch hlasů přišlo z Chicaga 10000. Všechny pro TOPku. Jsou to podivnosti. No tak jako tohle bylo o tom, o něčem podobném. Teď mluvil Donald Trump. Ano. Spojených státy. Přesně tak, ano, přesně o tomhle to mluvím. Vycházeli nějaké takovéhle hlasy třeba ze zahraničí z těch základen a podobně, takže to vždycky byly jenom hlasy pro Bidena. Ano, kdy taky uváděl tam jedno město, já teďka nevím které, já si ty jména nepamatuju, kde 149 tisíc hlasů tam bylo korespondenčních pro Bidena. Ani jeden jediný korespondenční hlas nebyl pro Trumpa. To se přeci nestává. Takže tyhle ty korespondenční hlasy, to je manipulační prostor. Máme tady... Prosím? Jako v Rakousku to bylo tak, že jako museli ty volby opakovat, ano. Protože z nějakého města přišlo asi dvakrát tolik korespondenčních hlasů, než tam žilo volit. Ano, přesně tak. Máme tady další telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer, to jsem zase já, vy jste mi nerozuměli. Tady je to právě pro Trumpa dobré, pro Trumpa, že ale se zjišťuje pravda Trumpova. Paní Jirenko, rozuměli, ale víte, jo, ono těch amerických států je celkem 49, víte. Já vím, ale že právě pro Trumpa, že jsou hodně. My to věděli. Děkujeme. Tak, já jdu, protože nám se blíží 9:00, tak jdu na další otázku. Dobrý večer, myslí pan Bašta, že bude vzhledem k nouzovému stavu, který bude v příštím volebním roce prodlužován, prosazeno korespondenční hlasování? To se ptá a zdraví vás Soňa. No, jako to by opakovali ten postup, který se demokratům tak tak vyplatil právě ve Spojených státech, kdy měnili na poslední chvíli pravidla pro používání korespondenčních hlasů kvůli koronaviru. Takže samozřejmě, že tyto pokusy nejspíš tady budou taky ale já doufám, že se to poslanci neodhlasují. Já taky. Já se na to potom zeptám Tomia. Poslední otázku, protože máme 9:00. Dobrý večer. Už i děti učí ve školách, že auta jsou hnusná a zabijí zvířátka na silnicích. Viz pořady v televizi, píše paní Jitka z východních Čech. Tak pane Bašto, co na to říkáte? No tak stačilo se podívat na Gretu, že jo, jen tak mimochodem, když přišel koronavirus, tak se ztratila Greta, co? Ano, už po ní neštěkne ani pes. A ta říkala úplně to samé. Ano. A teď jako je naprosto jasné, že ta elektromobilita bude prosazována a pod záminkou elektromobility bude omezena naše jako možnost někam cestovat. Přesně tak a navíc ty elektromobily, jak se správně řekl, budou tak drahé, že si to budou moct dovolit jenom nejvyšší vrstva a my zase budeme kupovat, pokud je máme kam dát, koně. Tak konec konců, když jako nemusíte se koukat na televizi, kde učí děti, podívejte se na to, co tady v Praze dělá pan primátor Hřib a ty zelen kolem něj.
že jo. Každou silnici pečlivě zúžejí cyklostezkou a jako případně do silnice postaví zahrádku kavárny. Ano, ano, ano. Všechno proto, aby se nemohlo jezdit autama. Ano. A je to právě proto. Za prvé, dělají se opatření, aby se nemohli lidi scházet, viz hospody, zavírání hospod teďka, už předtím zákaz kouření, i v soukromých hospodách, prosím, v soukromé majetku, což je do nebe volající. Teď, díky tomu koronaviru, to úplně zavřeli, zruší nám možnost cestování, zruší nám možnost chození na veřejné schůze, protože tam nebudeme, budeme tam mít tu žlutou hvězdu. Nebude to Davidova, bude to covidova. A je to, pane Bašto, vy jste historik. Nepřipadá vám to, mně to teda aspoň tak připadá, mně nepřipadá vám to taky jako návrat do nevolnictví? No ale vždyť to je to, o co tady jde. Ano. Že, takovej, vždyť jako tu vládnoucí vrstvu, která se od nás odlišuje, už tu máme. Ta mluví anglicky, jako s náma normálními smrtelníky nechce mít nic společného. Pohrdá s námi. Distancují se od nás daleko víc, než se od nás distancovala ta věrchuška v tom předchozím režimu. Ano, no takže jako, a těm by to nevolnictví docela vyhovovalo. Ano, přesně tak. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Jaroslavem Baštou. Pane Bašto, díky za váš čas, díky za krásné povídání. Pozdravte prosím ode mě i od Soni ženu. A ano, doufám, že až se udělá hezčí počasí, takže se zase tady u nás sejdeme, protože to je vždycky velice příjemný popovídání. A děkuji za váš čas a já se zase někdy ozvu, abychom si to zopakovali. Ano? Ano, ano. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, takže to je přesně to, co jsme si dneska měli říct, to jsme si řekli a já teď pustím písničku mezi tím studiu Svobodného rádia a odsud ze studia Beta vám přeji další příjemný poslech a potom už dobrou noc. A jenom malé avízo na zítřek. Zítra od 19 hodin si budu povídat se Zdeňkem Chytrou o tom velkém resetu. Takže co to znamená, co to na nás připravují. Takže si to nenechte ujít a právě proto, že od ledna, dneska to vidíme, že to bude nejdříve od ledna, Zdeněk Chytra začne vysílat jako nové studio Berlin. Tak zatím to je ode mě všechno, přeji taky dobrou noc.